Milí hosté, vítejte na přednášce z cyklu Ze života sbírky. Mé jméno, jak už říkala má kolegyně, je Karolina Snellgrove a jsem kurátorkou fotoarchivu oddělení dějin tělovýchovy a sportu Národního muzea. No a právě tento konkrétní složce našeho oddělení bude řeč. Svou přednášku jsem tedy nazvala Tělocvikáři jsou samí velcí páni a neb sport ve staré fotografii, což je název, který odkazuje na citát Adolfa Hájka, který mi visí v kanceláři nad stolem. Adolf Hájek byl členem Sokola, byl velkým propagátorem sportovních aktivit u vysokoškoláků a také autor značné části názvosloví tělocvičného. Přijde mi zajímavý v tom, že odhaluje podstatu a starší dějiny sportovních aktivit, což je mimochodem má parketa, které se věnuju v rámci své vědecké práce. Původním zaměřením jsem totiž středověkářka a snažím se proto zkoumat pohybové aktivity právě v tomto období. Takže pro začátek se neubráním lehkému naťuknutí teorie sportu. Když mluvíme o sportu, musíme rozlišovat mezi sportem aristokratickým a sportem moderním. Sport, jak ho známe dnes, vznikl nebo má počátky až v 18., spíše však až v 19. století. Tehdy prošel rychlým a podstatným vývojem. Objevuje se potřeba pevné organizace. Vznikají tělocvičné kluby, kodifikují se pravidla, dochází ke specifikaci rolí a vedení záznamů. Do jisté míry se to odráží právě i ve fotodokumentaci, která souvisí právě s onou potřebou záznamu. Obraťme ale svou pozornost k našemu oddělení. Kromě sbírky fotografií, kterou spravuji společně se svou kolegyní, máme u nás trojrozměrnou sbírku, sbírku archiválií a knihovnu. Co se týče mé práce, ta spočívá v prvé řadě v péči o sbírky. To znamená, že nahrazuji nevyhovující obaly, zakládám fotky a udržuji pořádek, což je někdy docela náročné, když pomyslíme na to, že na svém místě už jsem několikátý zaměstnanec a každý ten pořádek měl trošku jiný systém v pořádku. Velkou část mé práce tvoří asistence badatelům, snažím se jim najít vždycky tu perfektní fotku pro jejich publikaci nebo pro nějaký dokument nebo výstavu. Občas je to docela obtížné, protože nároky jsou někdy takové velice specifické. Třeba nedávno jsem dostala za úkol najít pokutový kop z přátelského zápasu z roku 1936, který se hrál v Rakousku. Takže opravdu někdy je velice náročné badatelům vyhovět, ale to je nejoblíbenější část mé práce, protože je to taková trošku detektivka vždycky hledat. Kromě toho digitalizuju fotky, asistuju při přípravě výstav a také píšu odborné publikace. A co mám tedy přesně na mysli, když mluvím o své sbírce? V ní je asi 80 000 fotek, 50 000 negativů, 15 000 diapozitivů a přesně 813 fotoalb. Nejstarší fotky máme už ze 40. let 19. století a nejmladší ze současnosti. Ta největší část ale pokrývá zhruba roky 1920 až 1990, protože samozřejmě souvisí to s nástupem digitalizace, protože i když máme zdigitalizované nebo jenom digitální snímky, tak se soustředíme hlavně na ty fyzické. Tady jsem si připravila ukázku těch starých fotek ještě z 19. století. Takže máme tady skupinu žen v tělocvičně Sokola Pražského, vlevo. Vpravo cvičitelský sbor Sokola Pražského o prvním sletu roku 1882. Vidíte, že uprostřed je Miroslav Tyrš, zakladatel, jeden ze zakladatelů Sokola. Pak skupinu cyklistů na vysokých i nízkých kolech před zámkem v Kroměříži, kde se shromáždili při příležitosti zahájení provozu prvního velodromu na Moravě, je to rok 1890.
A dále turisté z Nového Města na Moravě při slavnostním otevření turistické útulny na Černé skále v lese Ochoze roku 1898. Vždycky je zajímavé sledovat, co třeba měli na sobě, jak se proměnila i ta sportovní móda. Vidíme, že tak to už by se asi na výlet nikdo dneska neoblékl, tehdy to bylo úplně normální. Stejně tak si můžeme něco takového říct o těchto fotkách, takže tady máme, prosím vás, mezinárodní lyžařské závody v Jilemnici v únoru 1897. Na fotce máme skutečně tři závodnice, které ještě nemají přiřazené startovní čísla. A opět cvičitelský sbor Sokola Pražského s nářadím z roku 1864. A opět snímku dominuje Miroslav Tyrš, který je úplně nahoře. Pak tady máme opět ženy sokolky a uprostřed máme pana Potůčka, Bohumila Potůčka, který je legendárním českým rychlobruslařem. A hruď má úplně pokrytou všemi svými medailemi. Proslavil se taky jako běžec a přeborník ve skoku dalekém, takže skutečně univerzální sportovec. No a nakonec další výlet. Moravští turisté v čele se spisovatelem a lékařem doktorem Josefem Svítilem roku 1897. Naše sbírka je stále živá, to znamená, že se pořád rozrůstá. To víte, fotek sportujících dědečků a babiček nalézají potomci na svých půdách stále dost. Nejdůležitější pro nás jsou ale pozůstalosti a dary od starých sportovců, případně jejich potomků. Sbírka se rozrůstá taky o příležitostné koupě. To znamená, máme třeba velký balík fotek z archivu ČTK a spolupracujeme také s různými sportovními celky. Základem sbírky jsou ale fotografie ze Sokolského muzea. To má hluboké kořeny. Už roku 1864 byla v nejstarší Sokolovně na Novém Městě vyčleněna místnost pro ukládání tělovýchovných památek. Samotné muzeum ale vzniklo až roku 1885 a podnětem byla Tyršova posmrtná výstava, která byla konaná na jeho počest tedy. Její součástí byly už tehdy dobové fotografie. Tady se můžete podívat, jak ta výstava v Sokolovně vypadala. Miroslav Tyrš zemřel při ozdravném pobytu v Écu, utopil se za neznámých okolností v řece Áše v Tyrolských Alpách. Tady jsem si od kolegyně z trojrozměrné sbírky půjčila fotky kamenů, které čeští vlastenci dovezli do Čech. Jsou to tedy kameny z místa, kde bylo narazeno Tyršovo tělo. Na té černobílé fotografii nebo pohlednici vidíme křížkem zaznačené místo, kde bylo jeho tělo nalezeno. Významným obohacením muzea byl dále majetek Renáty Tyršové, manželky Miroslava Tyrše a dcery Jindřicha Fignera, druhého ze zakladatelů. Majetek po její smrti zdědil Sokol. Během druhé světové války byly naše fotky poschovávány po různých místech, nejčastěji právě u členů Sokola, ale během poválečných let tak se je opět podařilo dát dohromady. V roce 1953 bylo v souladu s novou ideologií Staré měšťácké spolkové muzeum přetvořeno ve Státní muzeum československé výchovy, tělesné výchovy a sportu. A roku 1972 pak bylo během revize muzejní sítě přičleněno k Národnímu muzeu jako jedno z oddělení. Jeho součástí byly už od 50. let i jiné než sokolské sbírky. Máme tak třeba sbírky Československého olympijského výboru, včetně vzácných památek z pozůstalosti zakladatele Československého olympijského výboru, doktora Jiřího Stanislava Guta Jarkovského. Takže díky nim máme slušně pokryty dějiny české a československé účasti na olympijských hrách. Olympismus taky mimochodem patří k nejoblíbenějším tématům badatelů, takže na něho narážím opravdu velmi často. Tady jsem si připravila nějaký výběr fotek z olympijských her. Takže máme tady Antwerpy roku 1920,
se konaly necelý rok a půl po konci první světové války a startovali zde tedy i Češi, respektive Čechoslováci. Jednoho se sokolskou čapkou, můžeme vidět tady na tom barevném diapozitivu, společně s borci z Velké Británie, Belgie a Francie. Jen pro zajímavost, žen zde soutěžilo na celých hrách jen 64, takže můžeme říct, že tady tento diapozitiv krásných slečen v šatech je opravdu velmi vzácný, jsou to opravdu sportovkyně v civilu. Ještě se vrátím zpátky, protože se chci zmínit o československých fotbalistech, které vidíte dole vpravo. Ti měli nakročeno ke zlatu, ale kvůli zaujatému britskému rozhodčímu Lewisovi odešli během finálového zápasu a byli diskvalifikováni. V barvách Československa se účastnila jen jedna žena, ale shodou okolností tak vydobila jednu ze dvou medailí, a to v tenise ve čtyřhře společně s kolegou Ladislavem Žemlou, a její jméno byla Milada Skrbková. Její fotku ale bohužel nemáme. Tak Amsterdam 1920. Tady už nás reprezentovalo 69 sportovců, z toho opět jedna žena. Ale získali jsme tu mnohem větší počet medailí, celkově 9 a z toho 2 zlaté. Velký úspěch měli sokolové ve sportovní gymnastice. Tady je máme nahoře na fotce při odjezdu na hry. A dole je slavnostní nástup našich sportovců. Pak tady máme zimní olympijské hry v Garmisch-Partenkirchenu, kterému se říká také GAPA, abychom si nezlámali jazyk. V zimních sportech jsme ještě měli co dohánět. Zastupovalo nás 55 sportovců, ale nezískali jsme ani jednu medaili. Zajímavý je Berlín roku 1936. Opět se potvrdila skvělá forma našich gymnastů z řad Sokola. Alois Hudec získal zlatou medaili na kruzích a družstvo gymnastek dovezlo ze soutěže družstev stříbro. Gymnastky můžeme vidět tady na fotce v krásných uniformách při odjezdu. No a z některých fotek trošku mrazí, tedy můžeme na menší fotce vidět Adolfa Hitlera v hledišti. Svatý Mořic 1948 byl velkým triumfem hokejistů. Je to ona slavná generace, která se bohužel ale jen 2 roky na to stala obětí komunistického režimu. 11 hokejistů bylo křivě obviněno z vlastizrady a odsouzeno k vysokým trestům. Ve svatém Mořici ale zažili vrchol kariéry, neprohráli tu ani jediný zápas a skončili druzí jen kvůli tomu, že Kanada, se kterou ve finále remizovali 0-0, měla lepší skóre. No a tady je můžeme vidět na fotce po vítězství nad Švédskem 6-3. A zase slavnostní nástup, takže si můžeme prohlédnout krásné svetry, které měli sportovci na sobě. Melbourne 1956, Čechoslováci vybojovali 6 medailí. A slavné Tokio 1964, kdy Československo vyletělo až na 9. příčku co do počtu medailí, a to hlavně díky Věře Čáslavské, která vybojovala 3 zlaté a družstvu gymnastek dopomohla k 1 stříbrné. Máme tady gymnastky při slavnostním nástupu a také stříbrné družstvo volejbalistů. Zimní olympijské hry v Grenoblu 1968. Mně se prostě líbí ty jejich nástupové uniformy, takže jsem si tady dovolila dát 2 fotky, i když hry samozřejmě patří hlavně Jiřímu Raškovi, který tady vydobil 2 medaile z celkových 4, které jsme tehdy získali. Pak tady máme Mnichov roku 1972, největšími hvězdami Ludvík Daněk, kterého můžeme vidět při skládání slavnostní přísahy. Eva Šuranová tady na krásné fotce při skoku dalekém přivezla domů bronz.
No a máme tady Moskvu roku 1980. Vybrala jsem tady Imricha Bugára, diskaře a Jarmilu Kratochvílovou. A pak dále bronzové cyklisty ve stíhacím závodě a Dušana Poliačika, bronzového ve vzpírání. Vidíte, že už se začínají objevovat teda i barevné fotky, když samozřejmě v našem archivu převažují ty černobílé. No a poslední z olympismu, už se blížíme k té éře digitální fotografie, takže fotek pomalu ubývá v této době. Máme tady Soul 1988, které hry přinesly Československu 8 medailí. A stříbrný tady byl i mladičký Jan Železný, kterého opět můžeme vidět při skládání slavnostního slibu. No a dostáváme se k další důležité složce našeho fotoarchivu, která patří osobně k mým nejoblíbenějším. Jde o sbírku skleněných diapozitivů, kterých je opravdu požehnaně asi 8 tisíc. Pořídili je členové Sokola při svých cestách po Česku i Evropě a při různých sportovních událostech a pocházejí z přelomu 19. a 20. století. Můžeme si na nich krásně prohlédnout, jak vypadala třeba taková Praha před více než 120 lety. Máme tady výhled z Petřína, povšimněte si, jakou krásnou kašnu jsme tam mívali. Uprostřed jsou Emauzy, ještě ve své původní podobě. Zajímavé je hlavně to prázdno, chybí nynější zástavba. No a skoro prázdné nábřeží Starého města, v dálce můžeme vidět Týnský chrám. Tady něco pro Moraváky a Slezany. Pouť na Radhošť. Dále uprostřed je Kroměříž, respektive Kroměřížské náměstí, kde máme takovéhle, řekněme, primitivní dřevěné stánky. A výhled na Luhačovice, které spíš než slavné lázně, kterými jsou dnes, připomínají takovou zapadlou vesničku. Tady ještě jeden Radhošť, dále Blátivá cesta ke Štramberské trůbě a Pustevny s pasoucí se kozou. No a tady nějaké nahlédnutí k našemu oblíbenému Jadranu, který byl oblíbený zjevně už tehdy. Úplně vlevo je letovisko Bakar na severu dnešního Chorvatska, uprostřed ulice ve Skadaru, což je město na severu dnešní Albánie, a dále starobylý bar na jihu Černé hory. No a v neposlední řadě, protože těch fotek, teda diapozitivů respektive, je opravdu hodně, tak jsem vybrala návštěvu Kahýry, což předpokládám, že je asi dnešní Káhira. Důležitou složkou sbírky jsou samozřejmě pozůstalosti. Máme jich více než 100, ale jejich počet neustále roste. Ta největší vlna byla ale v 60., 70. a 80. letech. Souvisí to hlavně se snahou mladých zapálených historiků, kteří se tehdy dostali mezi naše řady a kteří spravovali sbírky a rozvíjeli mladé a poněkud slepené muzeum, jak jsme si ukazovali jeho historii, tak jste si určitě všimli, že je to poskládané z různých zdrojů. Takže máme pozůstalosti Františka Jandy Suka, Antonína Jirsy, Josefa Resslera Ořovského, Karla Koželuha, tenisty. Takže máme dále pozůstalost Viléma Gopolda z Lobsdorfu, Šermíře, Bedřicha Šupčíka, což byl mimochodem náš první olympijský vítěz, a Vlasty Děkanové, stříbrné gymnastky z her v Berlíně z roku 1936. Zajímavou složkou je hromada fotek Jiřího Laufra, kterou jsme získali v roce 1958. To není pozůstalost, to je opravdu dar.
Laufer byl československý sportovní novinář a první sportovní reportér a je považován za zakladatele rozhlasové sportovní žurnalistiky a vůbec komentátorství. Na jeho fotkách je samozřejmě mnoho sportovců, ale já jsem tady vybrala nějaké fotky právě z té komentátorské složky jeho života. No a na závěr jsem si dovolila přidat jednu asi z nejatraktivnějších akvizic, kterou máme od Gustava Frištenského. Toho snad budete znát, byl to významný zápasník v řecko-římském zápase, odbojář za druhé světové války a také bratranec fiktivního varla Frištenského z dobytí severního pólu. A z fotek zjistíte proč. Takže tady máme nějaké aranžované fotografie, ze kterých vám může být jasné, že kult těla byl tehdy minimálně stejný jako dnes, ne-li větší. Mimochodem, taková perlička, popisky k těmto fotkám, které někdo zadával do karet při jejich nabití, zní třeba jen svalstvo 1903. To je zrovna ta uprostřed. No a pak několik zajímavostí z Frištenského osobního života. Vlevo je s rodinou na dovolené v Poděbradech v roce 1931. Málo se ví, že Frištenský byl také herec, takže uprostřed ho máme jako kata mydláře ve snímku Pražský kat. No a nakonec v kroji při Šibřinkách roku 1899 jako mladík. Tímto bych se s vámi ráda rozloučila a pamatujte, pokud máte nějaké zajímavé sportovní fotografie a chcete se přidat po bok sportovních velikán v našich sbírkách, neváhejte se mi ozvat na mail nebo na telefonní číslo. Děkuji za pozornost.